Předseda pražské ODS Pavel Bém po včerejší volební prohře rezignoval na svoji funkci. Výbuch pro panbutanové lahve zlikvidoval klempířskou dílnu v Novosedlicích na Teplicku. V Boru u Tachova neznámý pachatel propíchal pneumatiky zhruba 40 vozům. Pěkný den, začínají odpolední televizní noviny. Plné aktuálních informací, vítejte. Česko má za sebou zřejmě nejdramatičtější volby ve svých polistopadových dějinách. Je to 27 hodin, co se uzavřely volební místnosti a začalo horečné vyjednávání stranických lídrů. Ve volbách sice nejlépe uspěla ČSSD, tím skutečným vítězem bude ale až ten, kdo dokáže sestavit většinovou vládu. Už v noci na dnešek se sešli lídři ODS Petr Nečas a TOP 09 Karel Schwarzenberg a jednali o možném povolebním uspořádání. Ráno vedl jednání Nečas i s Radkem Jonem, předsedou Věcí veřejných. V tuto chvíli zasedá výkonná rada ODS na pražském Pankráci, kde je i Markéta Holatová. Markéto? My teď jedeme. Dobré odpoledne. Tak novou zprávou z grémia ODS je fakt, že primátor Prahy Pavel Bém nabídl svoji rezignaci a grémium pražské ODS ji přijalo. Před malou chvíli také skončila tisková konference ODS, kde Petr Nečas oznámil, že byl sestaven vyjednávací tým ve složení Petr Nečas, David Vodrážka a Petr Tluchoř. Nečas oznámil, že budou o povolební spolupráci jednat se stranou TOP 09 a se stranou Věci veřejné. David Vodrážka mi poté v rozhovoru řekl, že rozhodně vylučují velkou koalici s ČSSD. Ode mne je to pro tuto chvíli vše, více už ve večerních televizních novinách. Celkové volební výsledky už známe, teď se ale podíváme do jednotlivých krajů. Kdo a jak tam uspěl, nám ukáže náš kolega Tomáš Hauptfogel. Dobré odpoledne, pojďme se podívat, jak dopadly volby do Poslanecké sněmovny v jednotlivých krajích. Na mapě České republiky vidíte oranžově zbarvené kraje, kde zvítězila ČSSD. Modrá barva znamená vítězství ODS a v Praze zvítězila strana TOP 09. Pojďme se nyní detailně podívat do jednotlivých krajů. Začneme ve Středočeském kraji. Vítězství ODS 24%, ČSSD 21%, TOP 09 18% a 11% shodně KSČM a Věci veřejné. Dalším krajem, do kterého se společně podíváme, je Jihočeský kraj, kde taktéž zvítězila ODS s 21%. O několik desetinek míň získala ČSSD, 17% TOP 09, dále KSČM a Věci veřejné. Další kraj, do kterého se podíváme, je Plzeňský. Tam zvítězila s 22% ČSSD. ODS místo druhé 21%, TOP 09 17% a dále také KSČM, Věci veřejné a suverenita Jany Bobošíkové se dostala na 5%. Další kraj je Karlovarský, ČSSD 23%, ODS 18%, dále také TOP 09, KSČM a Věci veřejné. Podíváme se do Ústeckého kraje, kde kandidoval Jiří Paroubek jako lídr ČSSD. Jeho strana tam získala jasné vítězství. 25%, ODS místo druhé 17%, KSČM 14%. Podíváme se do Libereckého kraje. ODS 20%, ta v Libereckém kraji vítězila v většině voleb, takže i dnes, nebo v těchto volbách zvítězila s 20%, TOP 09 19% a 19% získala také ČSSD. Nahlédneme do kraje Královéhradeckého, kde to bylo velmi vyrovnané. Sami vidíte, že 20%, téměř shodně, tam se to lišilo o nějaké desetinky, se dělili ODS a ČSSD o vedení, o vítězství a z 19% na třetím místě TOP 09. Pardubický kraj 22% pro ČSSD, ODS, TOP 09 druhé, třetí místo a další strany, které se dostaly ještě nad 5%, můžete vidět také. Podíváme se do kraje Vysočina. Vítězství ČSSD 23%, ODS, TOP 09, KSČM, Věci veřejné, dále KDU, ČSL a Zemanovci získali na Vysočině 6%. Jihomoravský kraj, tam taktéž zvítězila strana ČSSD s 23%, ODS, TOP 09, KSČM, dále Věci veřejné a KDU ČSL v tomto kraji získalo jeden z nejlepších zisků, a to 8%. Podíváme se do Olomouckého kraje, kde zvítězila strana ČSSD, 24% získala, druhá ODS, TOP 09, KSČM, Věci veřejné a taktéž poměrně slušný zisk pro KDU ČSL.
Zlínský kraj, taktéž zbarvený do oranžova, 22% pro ČSSD, 21% pro ODS, TOP 09 na místě třetím. No a společně se také podíváme do kraje Moravskoslezského, kde můžete vidět, že velké vítězství tam získala strana ČSSD, získala 29%, 17% hlasů bylo pro ODS, KSČM také poměrně slušný zisk 13%, dále Věci veřejné a TOP 09 jen 10% v tomto kraji. No a ještě se společně podíváme do hlavního města Prahy, kde jasné vítězství zaznamenala strana TOP 09. Zde také kandidoval její lídr Karel Schwarzenberg. Místo druhé pro ODS 25%, ČSSD 15%, Věci veřejné 10%, v Praze také kandidoval Radek Jon, lídr Věcí veřejných a v Praze získalo 7% také strana KSČM. Volební noc byla náročná a prošpikovaná emocemi. Zatímco ve štábech ODS nebo TOP 09 cinkaly skleničky se sektem, v sídle sociální demokracie bylo zapíjení výsledků voleb méně veselé. Paroubek složil zbraně, sklidil potlesk, polibek od manželky Petry a pak zmizel s vedením strany v útrobách Lidového domu. Žádné konfety ani vítězné salvy. Nálada povadla stejně jako oranžové růže. Samozřejmě to se není veselá příležitost nebo záležitost odstoupení nebo rezignace předsedy, ale musíme jít dál. To jsem absolvoval celou volební kampaň v Praze. Nepříliš úspěšně, jak se ukazuje. I pro ODS to byl den plný napětí a horkých chvilek pod střechou Malostranské besedy. Ani tady se nekonal žádný divoký mejdan. Abych pozvedl tuto číši, byť musím říct, že na rozdíl od představitelů jiných politických stran my děláme střízlivou politiku. Pražská ODS si před setměním dala ještě dostaveníčko s lidmi z týmu Věcí veřejných. Žluté lázně ale obklíčila ochranka. Sem novináři nesměli. To je uzavřená společnost, která chce mít soukromí, nechtějí být rušení žádnýma médiem. U TOP 09 už to vypadalo o poznání rozverněji. Úspěch zapíjeli sektem, ozáření velkolepým ohňostrojem a omámeni songem o šampionech. Věci veřejné si po vyhlášení volebních výsledků koledovali o cukrovku, slavili sladkými dorty, sladkými polibky a posilnění bublinkami pak symbolicky snědli rudé třešně z dortu. A komunistům sladké třešně výrazně zhořkly. I přes zklamání si ale při přípitku snažili udržet úsměv na tváři. Pokud jste si nestihli prohlédnout výsledky sněmovních voleb podle krajů, můžete se na ně podívat i na našem webu TN.cz. Čekají tam na vás další podrobné volební informace, například kompletní seznam poslanců. Výbuch propan-butanové lahve zničil dopoledne klempířskou dílnu v Novosedlicích na Teplicku. V ten okamžik byl v dílně jeden zaměstnanec, je vážně poraněný.